Chábr vydal nový video. Jak vyhrát po uliční bitku. Já mám hodně rád bojový sporty a hodně dlouho jsem se jim věnoval. Pojďme se na to podívat. Čo, jsem Marek a v tomhle videu si řekneme, jak vyhrát po uliční bitku. Přeji jako... Dobrý, dobrý intro s kostěm nesmrtelným. Beru. Hele, některý svaly dobře vypracovaný, některý úplně napitel, no. Jo, no. Jako hodně absurdní, že to říká nějaký, nějaké děcko, že samozřejmě. Já nejsem nějaký UFC fighter. Ale dělal jsem jako bojové sporty od 9 let, což jakoby, takže vím něco o sportech. Říkám, že se nemím být. Ale vzhledem k tomu, že nemá ani trošičku karfiol, ani zlomený nos, tak bych se toho úplně nebál. Do pravdy. Ti, kteří vyhledávají konflikt, jsou lidi, kteří si vybírají ty slabší, ty menší. To jsou... Ti, kteří vyhledávají knoflík. Zajímavé zajímavý je, že kdykoliv teda já jsem se nahnojil do nějakého konfliktu, tak vždycky jenom v tom případě, že jsem někomu pomáhal a bránil jsem toho slabšího. Ale OK, v pořádku. Ti ubožáci, kteří se musí pořád jenom povyšovat. Pokud si myslíš, že... Ale jako v jednom s chábrem souhlasím. Uh, vesni typický vesnický bitkař rozhodně nebude raketový inženýr ze majtíčka, jo? Spíš naopak. Jsi lepší, pokud vyzýváš ty slabší. Uh, je to přesně opak, protože... Ty jsi připravený až tebe někdo vyzve a aby si ho odmítnul, je nejlepší se vyhybat konfliktům a vyhybat se pouličním bitkám, protože samozřejmě pouliční bitky nedopadají dobře. Pouliční bitky jsou jako, že prostě lidi o toho nepřemýšlí. Protože... U žádné bitky nikdy nepřemýšlíš. Teda aspoň. Ať už je to v ringu, ve sparingu, na ulici, teda nevím, že bys u toho nějak extrémně přemýšlel. V to chluku, kdy tě pohltí ta vlna adrenalinu, Bývá to, většinou to bývá rychlý a bolestivý pro někoho, vždycky. Můž je známý o toho, že používá logické myšlení, jenže když je to po úpolničním bitky, tak všichni tu logiku vyhodí z okna a prostě jdou se být, že, vytáhnou svoje teleskopy, boxery. Tohle v jakým Bronxu, v jakým Bronxu chábr žije? já se ho začínám bát normálně. A jdou se být, že, protože samozřejmě jsou žádné nepravidla a proto já ti říkám, že je nebezpečné, nebezpečné vůbec takový konflikt vyhledávat nebo se pohybovat v takových místech. Tady v četu přibylo, v ringu musíš mít techniku. Technika je výhodou absolutně všude. Doslova, technika je výhodou absolutně všude. Ať se pereš v ringu nebo na ulici. Ale ať máš nebo nemáš techniku, nepřemejšíš nad tím. Jedeš, nad, jedeš na tom, co máš zažitý ve svalové paměti. Neřešíš to, jak v šachách. Deset tahů dopředu, teď mu dám koleno, pak loket, pak čelo, pak mu rozbiju nějaký kryt, kdyby to zkusil, a pak už si ho jenom prostě dorasím. To se nestane, jo. Tam to jede na trošičku jiných, řekl bych, pudových principech. A proto je potřeba v rámci té techniky, aby člověk to měl zažitý na XY tisíc pohybů do svalové paměti. Ať už je to v ringu nebo na ulici, kdekoliv. Jo, je to vždycky to nejlepší, co se ti vlastně může stát. Budeme se bavit o té legální záležitosti když v ringu a v rámci nějakých pravidel ještě k tomu. Měl jsem spoužák a, a oni ho vyhodili ze školy, já jsem zapomněl, jo. Každopádně, on mi vyprávěl, že třeba to byl taky typek, že prostě měl zbráň, jo. měl zbráň, vytáhl to na typka, on mu naložil 50 gramů té hry, jo, 50 gramů trávy a vysmíval se týpkovi, že se rozbrečel, jo. Tohle video nechci dělat úplně přímo o podličních bitkách. Tak jsem se ztratil v ději, OK. Kdo komu naložil, kdo se komu, nevím. To, toto je chábrův problém. Toto mohlo být strašně zajímavý video. Neper se na ulici, radši utéč, etc., etc. Ano, utíct není srabárna. Utíct není srabárna. Já jsem dělal několik let krav magu, Krav Maga naučí jednu věc. Kopnout někoho mezi nohy je v pořádku a utíct je v pořádku. Takže úplný opak toho, co se učíš jako malý kluk. Jo? Nekopej lidi mezi nohy a neutíkej. Kopni člověka mezi nohy a uteč. Ale fakt tohle to mohlo být zajímavý video, který mohlo dávat logiku, v první minutě ze sebe chábr vysype to podstatný, pak už by měl tak trošičku zavřít ústa a ne začít najednou matlát ty svoje myšlenky, které se mu v hlavě ženou pátá přes devátou a už, už teď v druhé minutě v tom, z toho začíná být totální chaos. Protože je přece jasné, aby se vyhybal pouličním bitkám a že je dobré aspoň nějaký ten bojový sport trošku umět, neříkám si. Souhlasím, souhlasím s chábrem, podepisuju. Podepisuju. Proč se učit bojové sporty? Je lepší umět bojový sport, je lepší umět sebeobranu a v životě to nepotřebovat. A chodit zbytečně na tréninky. Než být jedno krát v situaci, kdyby se ti to hodilo, a prostě a jednoduše, nevíš. Takže je lepší být připravený, než překvapený. Souhlasím, souhlasím s tím. Byť teda, jo, ta forma sdělení od Chábra je fakt všelijaká, tak souhlasím. Jako Kabib nebo Conor McGregor nebo nějaký jiný. Ne, nikdy se s nikým takovým dle nesrovnávej. Nauč se to na levelu který ti bude stačit k tomu, abys prostě věděl, kudy utíst, jak utíst, co udělat pro to, abys mohl utíst. That's all. Není potřeba být na levelu McGregora, Kabíba a podobně těch největších špiček, protože za a pokud se budeš učit MMA -ko k tomu, že ho použiješ k praní na ulici, tak taky to bude celkem k ničemu. MMA je výborný v zápasu jeden proti jednomu, spíš styly jako je Krav a podobně, který opravdu řeší ten zápas bez pravidel, který řeší zákeřný styl a který řeší hlavně reflexivní sebeobranu. Jo. UFC fighter je dobré aspoň umět nějaké základy, nějakého bojového sportu, aspoň umět padat, jo, umět udělat aspoň kotrmec dozadu, umět stojku, jo, protože... Stojku fakt nepotřebuješ, prosím tě, Ježíši, čemu bys potřeboval v sebeobraně stojku? Zlomil jsi mi prst, teď ti to nandám nohama, šup do stojky a a tohle všechno jsem udělal levou nohou. Chápeš? Tak to ne, tak ničemu, že? Ano, umět padát, umět kotrmelec, umět parakotoul, absolutně to nejlepší. Jo, jako jo, umět se zvednout ze země do, do pozice běžce. Skvělý, ale že lidé jenom mají jako fakt. Takže, paní, ten respekt, jo, kteří chcou získat ti lidi, kteří vyhledávají tu bytku a nemají ho. Tady, tady je to špatně. Tady je to možná trošičku špatně řečeno ze strany Chábra. Uh, ti, kteří vyhledávají konflikt, jo, kteří začínají konflikt, ne, ho vyhledávají, kteří začínají konflikt. Tam opravdu u lidí, kteří začínají konflikt, nehledej žádného raketového inženýra. Člověk, který začíná konflikt, já osobně zastávám názor, že facky přicházejí po tom, co dojde argument. To znamená, co skončí IQ, nastupuje násilí. Ale pojďme si poslechnout tu větu. díky tomu, že buď mluví moc potichu, nebo jejich hlas skačí do takových vyšek, že když se na něco zeptají, tak zní jako holky, jo? Co? co? Panebože, to je ten problém, kdy video, který fakt může mít potenciál, může být skvělý, tak chábr ze své vlastní velké sebelásky a ze svého křesťanského pohledu na svět začne zase někoho zhazovat a ostouzet. Je snad úplně jedno, jakým hlasem kdo mluví. Je snad úplně šumák, jak kdo vypadá. Chábr strašně rád soudí lidi. O mě řekne, že vypadám jako feťák, a ještě navíc, už, už, už ani nevím, co to bylo dál. Tady Borce řeší vyhledávání konfliktu kvůli tomu, že mu nějak zní hlas. Ne, vyhledáváš konflikty, protože si potřebuješ sklidnit nějaký mindrák a nejsiš úplně inteligentní na to, aby si vyzýval borce e, k turnaji nebo k šachové partii. Ne k turnaji v šachách, ale přímo k šachové partii jeden na jednoho. Pojď, rychlý šachy, pětiminutovka a podobně. Chábr, jo. Hej, prostě fakt skvělá myšlenka, kterou dokážeš sprasit. Protože když zakončuješ větu, tak Jo, nebo ti to zopaku, zakonču... Říká se tomu intonace, ano, pojď. větu. Je úplně jedno. Hle, uh, já nevím, pochopil, pochopil tenhle ten kluk práci s intonací, jako řekněme si na rovinu. Když se budu na něco ptát a dám nakonec otazník, Ale půjčíš mi to? To fakt nejde. Půjčíš mi to? O? O otazník? chápeš, aspoň z základy svého materského jazyka. Že zrovna na to. je to asi lepší. Zní to jako atrak atraktivnější jo, za prvé pro holky. No, zní to jakoby lepé, větší respekt, mají s ostatní lidi. Ano, když neumím položit otázku ve správné intonaci, hej, pučíš mi to. Co jsi to řekl? Pučíš mi to? Pučíš mi to? Pučíš mi to? Dělej, jako <laughs> já nevím, uh, ať, ať, pro, proč, proč fakt si zkazí celý video tím, že začne řešit takovýhle šaškárny. Takže je dobré mluvit na hlázi, protože když mluvíš potichu, plitváš slovy, a když plitváš slovy, tak prostě... Takže já když budu mluvit potichu, tak plitvám slovy. Jsou, je několik fází nebezpečnosti u, u spousty mužů. Muž, který se sněje a povídá, je v pohodě. Muž, který se přestane smát, začne mluvit víc potichu a vážně. Tak rozhodně neplitvá slovy. Dává ti první varování, že jsi na velmi tenký ledu. A muž, který stichne, tak to už je hodně zlý. Chápe, ty nemáš totálně ponětí o reálném životě. Ale vůbec. Ano, teď konkrétně já mám pocit, že plitvám slovy. A to beze všeho respektu k tobě protože žádný nevyvoláváš. To je zlý, tío. Už nikdo nebere tvoje slova vážně. No, hele, už po několikátý to říkám, já mám pocit, že tohle toto, tyhle ty videa jsou chábrova spověď, chábru vnitřní souboj, jak dát světu na vědomí, co se s ním vlastně děje, nebo nevím. Proto je dobré nemluvit furt, ale přemýšlet předtím, když začneš mluvit a vážit se svých slov. Nemluvit nejvíce ze všech, protože když mluvíš více než ostatní, tak Jak jsi co? nejhloupější. Tak třeba si jenom bavíš společnosti. Ježiši Kriste, co to máš za názory. Ten, kdo mluví nejvíc, je nejhloupější. Takže každý streamer je hloupej, protože na rozdíl od svého chatu, streamer mluví a chat jenom píše, takže chat je chytrý A streamer je úplně vyliskanej bambus na ultimu. Dobře, v pořádku. Pokud jim teda něco nevysvětluješ, jo? to jsou prostě případy. <laughs> pokud jim teda něco nevysvětluješ. A nebo pokud zrovna nevykládáš nějakou storku, nebo pokud nejsi ten bavič té společnosti, nebo pokud nejsi oblíbený člověk, po kterým chce někdo, aby pořád něco vykládal. Ale když prostě mluvíš jen tak tak, mluvíš jak prostě, jak když volek, kokroha koho vole, prostě jen tak random, jo, nebo slepice, vole, furt učí. Je to prostě zbytečné, jo, ať už drží hubu, sklapni zobák, prostě, jo. Hej, chábre, stoupni si před zrcadlo, každý ráno si to pětkrát zopakuj, než budeš vydávat takovýhle videa, fakt si skazil celý dobrý dojem z první, řekněme, minuty a půl. A poslouchej, když jdeš do místností Nenakokuj tam hlavou, jako kdyby si chtěl píkovat, jo, máš to možná z her, které jsou v tomhle užitečné, jo, jenže musíš ukázat svůj hrudník jako první věc, která vyjde do, do místnosti, ne tvoje hlava. Dobře, ty máš hlavu dvakrát větší než svůj hrudník, jak může tvůj hrudník vejít první do místnosti. Já teda osobně jsem vybavený tak, že první vejde můj pípík, můj bambalán, rozumíš, protože ty vole, nohavice, to je anakonda jak noha. Protože dvě stehna od dospělého chlapa jsou furt malý. Takže všichni stichnou. Ale Godwin jde. Každý už ví. První vešla na konda bez roláku. <těk> pak vejde můj pivás. Pak vejdu já. A někde mezi tím ještě hrst chlupu. Ne na té bradě. Jinde. Jinde, bráško. Musíš mít pořádný porost, aby jsi měl respekt. Dobrý, jdeme dál. Hrudník, protože to ukazuje, jak jsi jak máš velký rudník, to znamená, jak Proto hodně lidí má rádo bench, proto tam dávají schválně velké váhy a proto jim to potom na krk, víš, a už ty vle 100 kg na krku, kurva, víš. 100 kg je velká váha, no, ok. Sadět rovně, prostě, když máš ty nohy, o, jak všichni mají nohy u sebe, jo, se si u sebe třeba z v autobusu, jsou na gauči, jo, mají nohy u sebe, prostě takhle, jo, ale musíš je roztáhnout, jo, víš, jak máš ty, mají nohy takhle, úplně, jak, chápeš, prostě musíš je roztáhnout, co ne? takhle sedí jenom největší křupan. Doslova s rozcapenýma haxnama jak bobr u doktora sedí jenom největší křupan. A garantuju ti, že kdyby jsi takhle sedl vedle mě v autobuse a ještě začal zabírat můj prostor, tak moc nepochodíš. Ale tvoje výhoda chábre je, že já nebydlím mezi eskimákama a druhá věc, že nejezdím autobusem. Nejvíce asi. A musíš mít úplně, že někdo ti řekne, Hej, schovej si nohy, hey. To je, já, já nevím, jako vyloženě do této situace bych se s chábrem chtěl dostat. Ještě jednou do mě ťukneš, tak tu haxnu přerazím. Co by mi na to řekl? Podívej. Já jsem v autobuse, měl jsem takhle ty nohy, jo. prostě, protože se sedl nějaký typek, a nevím, byl nějak 25, prostě vusy měl, jo a, řekl mi, můžeš si trošku, jako chápeš úplně, tak tenučkým hlasem, ještě mi mu ten hlas trošku se skřípnul, šlo to do výšky, víš, měl takhle nožičky u sebe a zeptal se mě, že si se můžu trošku, jako jo, ty vole, já jsem se asi takový kosek pohol a já jsem ticho, protože... A teď to o Karkulce, pojď chábr, jsi taky pohádkář. Určitě, legit, 100% legit. Na takovým člověkem nemám respekt. Je jedno, kolik mu roku, jo? Úplně jedno. Neříkám, že prostě... Uh, přede 70 letý typek do autobusu, jo, a já ho nepustím, jo, jako na, na, místo. Ale prostě, pokud chceš mít tu dominaci, jo. Dominaci, jo. Musíš dominaci, takže, jako když Borec vytáhne domino a řekne ti, jdem si zahrát o místo, tak se nenecháš vyhecovat, jo. Aby si to holky všimly, že aha, on je, on je ten jako větší, jo? on je ten lepší, jo? on je ten, který prostě se miluje. Slova panice. Hej cháber, prostě tak, tak skazit. Tak skazit úvod videa, tak to skonit. Ten, který prostě nedělá špatné návyky, ten, který prostě se chce obohatit ne sladkými věcma, ale svým prostorem, jo, že prostě svůj, roztahuje své nohy. Víš, co jsi teďka řekl? Se chceš obohatit tím, že roztahuješ nohy? <těk> tohle ten borz nemůže myslet vážně, ne, ty jo prostě a řekni, že hoří ti vajca, prostě jo, si to chladit. Tak potom, tomhle, kdybys mi to řekl, tak ti možná, tak možná už nebude být co hořet. Proto prostě, chápeš, máš prostě přeskřipnuté vajíce a vole a žádné to se nemáš, prostě to vajíčko máš přeskřipnuté, prostě tvoje učitelka ve škole, že tam máš nohy u sebe, že sedíš jako v hospodě, ty vole, prostě no. neposlouchají takové lidi, kteří říkají takové nesmysly. Možná na tohle budou někdo. Kašli na bonton, kašli na nějaký zvyky společenského chování, buď kanál a chlív. Haleluja. Dámy a pánové, slyšeli jste slovo trotla. Chábr. Někteří lidi nadávat, někteří starší, jo, že prostě roztáhnout nohy, mluvit nahlas, e, zakončovat větou do hloubky. Jenže oni na to... ty nezakončuješ větu do hloubky. Ty... To, to nedávají jenom z principu, že se uvědomili, že dělali celé roky chyby. No určitě, o, ty jsi jim otevřel oči, prozřeli díky to pěto, to je takový. A na to není nic špatného si to uvědomit a začít to dělat znovu, je úplně jedno, jestli to dělal 20 let, 30 let, jo. O, prostě pokud na to přišel dříve, tak chceš rád, že se nebo dlouho hlupák. Takže je jedno, kdy jsi prozřel. Nikdy není pozdě stát se kanálem. Nice. A pokud se na to přišel později, tak prostě co už, jako nikoho to nezajímá, protože všichni se tě tak zafixujou, jo, a prostě když to začneš dělat nějak jinak, tak prostě tě už začnou vnímat úplně jinak a zapomenou, na to, že prostě, jo, je to jako, když prostě... No, pos Hej, to je guláš normální, ten normální guláš, který z tebe teče, to je taková směska zmatených myšlenek, až to hezky není. Pro boha, aspoň si to trošku utřídit, Utři zhrneme si to za chvilku. Posiluješ, jo, já si pamatuju sám sebe, že jsem byl tenky, jo, ale mě všichni vnímají, že ty vole, to je ten silný, jo, prostě. Určitě, určitě, každý, všichni tě tak vnímají, jenom... Zrovna z okolností tady asi 70 nebo 80 lidí ne, no, ti tebe mají srandu. Každý tě vnímá, že ty jsi ten silný. Ty jsi doslova ten poslední člověk na planetě, který bych se bál. Přitom já se tak nevidím, já se pořád vidím jako nějakou totální malou tyčku, jo. Taky tě tak vidím, souhlas. Jenže mě vymají fakt. Třeba dneska, jo, příklad. Borec si na praxi zamkl zámek, jo, a prostě klíče měl ve skřínce. Cháber, přišel ten zámek, ten zurval, řekl, co je, a to dávej bacha, nebo tě příště takhle taky roztrhnu. Em, počkej, musíš končit do hloubky. Nebo tě příště takhle taky roztrhnu. <laughs> tak prostě přišel týpek jako, a chtěl mu to klíčem roztrhnout, jenže neměl na to sílu. Tak já jsem přišel, víš co, jsem to všichni. Ty, vole, wow, wow fakt normálně, to je takový Hans Christian Andersen. Ale prosím tě, kdyby náhodou Cháber nevěděl, kdo je to Hans Christian Andersen, je to Bodec, který psal pohádky. Ale ty aspoň dávali smysl. Wow, wow. Není to Marek Genak? <laughs> prostě se mě ptali, že co žereš? A že vajíčka. A vajíčka? <laughs> Nebo je jenom co mláš? <laughs> no asi a slepici slepíci to žereš, jo? <laughs> se je slepici na kloáku. <laughs> čtyři vajíčka, mám to v sobě. Trošku mě vidí jinak. Uhum. Ne. Protože já nejsem nějaká, na kterou se můžou všichni dovolovat. slova, Doslova, doslova seš. Doslova si myslím, že seš. Nevím, no. Mně přijde, mně to přijde, že chábr je tak trošičku šikanovaný, ale tady se snaží udělat jiný obraz. Tady se snaží ukázat, že je, že je to jinak, jo, nevím, nevím, nemůžu osoudit, neznám ho a jsem za to neskutečně vděčný, že ho neznám. Dobře, teďka jsme na internetu, teďka prostě to je výjimka, protože internet, jo, na klávesnici se může každý co říct, jo, každý se může vyťukat prostě, jo, co chce, Pčko si tam může vyťukat, jo, kterému to úplně ničí mozek, sníží mu to motivaci a dokonce i testosteron. No a naopak, čím víc používáš svůj nástroj, tím víc máš testosteronu a to nevadí, to je, to je v pořádku, to, to, to je zbytečný vysvětlovat, ach jo. Mm. Jenže, když prostě jsme v realitě, jo? když jsme venku, tak tam už prostě všichni drží huby, všichni mají kapuce, sluchátka, mobil v ruce a... Tak to asi potkáváš špatný lidi. Já znám lidi, se kterými se potkáš, tak mají kapuce. Mají sluchátka v uších a v kapse pistoli. Skřivené, skřivené krky, jo, záda, protože ten mobil máš strašně nízko. A jak kdybych byl ten agresor, který vyhledává tu ovečku, jo, aby... Tak neuděláš vůbec nic. Prostě jí zbil, tak si vyberu toho typka v té kapuci, který má sluchátka a domů ze zadu, protože ho neví vůbec nic. <těk> Vybral bych si týpka, který čumí do mobilu a skryluje si tam. Skryluje si tam. Skrylex! Nice. Hele, prosím tě, chábr, co ty seš za podvraťáka, to je fakt tragédie, ty. Když tak jako posloucháš, tak ve finále zjišťuješ, že s chábrem je to docela špatný, ty. Nevybral bych si nějakého týpka, který ty vole, 1,90 devadesát, chodí rovně, jo, má svaly. Já vím. A co teprve metr devadesát <laughs> ale zezadu zadu nasrabá, hele, to je Rimrovský. Ty bys fakt Rimre napad chlapa zezadu a bez zbraně? Jo, jen je škoda, že nespí. Chabr. Ch, ty f... to, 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 není možný. Nezáleží na tom, jak jsi vysoký, jo, ale prostě jsem teďka popsal sebe, že prostě... <těk> ale aspoň má smysl pro humor, kluk, jo. Je dobré, nevysmívat se o ostatním, protože se ti to může vrátit. To se nebojím. A je taky dobré. Budu se ti smát, co hrdlo ráčí, nebojím se toho, že se mi to vrátí. <laughs> tu v reálném životě. A tu plavné od tebe. Povyšovat ostatní nad sebe, říkat, že oni jsou lepší. Aby oni měli ten pocit, že... Aha, to jsem slyšel v minulém videu. Co to bylo s tím feťákem a s těma urážkama ostatních? Včetně mě? A ah, to je, to, to je to povyšování ostatních nad sebe. Rozumím, rozumím. Chlapče, chlapče, chlapče. Ty máš v Makovici tak prázdno, že. Já bych se měl podívat, jestli Chábr náhodou nenosí špunty, aby se mu tamto vákuum udržel, jako v uších špunty. Jsou lepší, přitom moc dobře ví, že vzadu v mozku je úplně hluboko, ví, že realita je někde jinde. A pokud to tak není, jo, že prostě je budeš povyšovat a oni budou vědět, že ty jsi ta děvka, tak je to asi tím, že ty děvka jsi, proto jsem musíš trošku změnit. Podívat se do zrcadla a říct si, že aha, jsem zase spokojený, nejsem zase spokojený, proto jdu ven. Nejsem ze sebou spokojený, proto jdu ven. Jsem ze sebou spokojený, proto jdu ven. Takže je vlastně zbytečný řešit zrcadlo a běž rovnou ven. Jdu ven, protože... Protože ji prostě můžu. Protože jsem alfa, která se rozhodla jít ven a kdo mi v tom zabrání toho roztrhám. Musíš končit do hloubky. Tam mě nic neovlivňuje. Žádný mm. internet, jo. Nemám žádné nervy prostě. Každopádně záleží, co děláš venku, jo. Pokud jdeš ven prodevat, chci se být, jo. Prostě tomu zase to vyhybej. Prostě jdi do přírody to jsou takový dějový zvraty normálně v tom jeho vyprávění. Že si to občas platu s dějovými zvratkama. Bez tak. Aby tě nikdo nezbil. <laughs> <laughs> Fakt? Nikdy nevíš, že si ze zadu někdo bije, nevíš, že si za to někdo... Jo, a proto, proto, máme průchodnost zvuku, aby si slyšel i svý okolí, i svý, i, i, i tu svou muziku. Teda, pokud to nejsou slucháka mimo tvoji cenovou relaci, samozřejmě bez urážky. Díky. Když máš prostě mobil a díváš se na to mobil, v ten moment nevnímáš realitu. Dýchej prostě. Dívej se na mraky, jo. Hej, takže když máš mobil, nedýcháš. Jak dlouho vydržíš koukat do mobilu? Maximálně tři minuty. Taky to má tvary. Je to prostě dobré, když se prostě zadíváš do té přírody, tak ten mozek si vytváří nějaké obrázky a když prostě třeba vidí, vidí, někdo prostě jenom nějaké vlnky na mraku, ty v tom můžeš vidět třeba zvle hada nebo nějakou šížalu nebo prostě něco. kondu? Yes! Chabr už mě zná. Chabr ví. ví. kde je tady King Cobra. Co, co prostě máš na mysli, úplně jedno. Je to úplně jedno. Je to úplně šumá. Ty vlastně zjistil ke konce videa. Jako Nedlabej se v tom přípáku! Aby se byl ta nejlepší verze sama sebe. Dobrý, dobrý. Takže hele, když vezmu v potaz první minutu a půl a pak poslední tři vteřiny, tak je to video celkem relevantní. Vyhýbat se konfliktům, nevyhledávat konflikty, naučit se komunikovat, to všechno je super. To je, to je výborný nápad. Konflikt, jenom když někoho bráníš. Slabším pomáhej a tak dále. A no, buď jak, pomalu, jak Ivan. A buď ta nejlepší verze sebe sama, ano, souhlasím. Zbytek mezi tím, co z Chábra vypadlo, to bylo jako když chytíš milion nápadů, strčíš je do mixéru a pak to vyleješ prostě na zem. Strašná směska, kterou celý to video tak neskutečně pokáňala, až to hezky není. Tak jak říkal Chábr, mlčeti je občas zlato. Není potřeba, aby mluvil furt. Bum, co udělá, mluví furt a totálně to skoní. Fakt mám pocit z jeho videí, že to je taková jako malá spověď, takový ten psychologický nebo psychický křik, záleží na tom, křik jeho nitra, pomoc, pomoc, já se tady topím. Jo, a nevím, co mám dělat. Fakt tak skvělý nápad vej název, jak vyhrát pouliční bitku. vyhýbej se konfliktům, nebuď agresor, dobrý, všecko cajk. Pak to takhle domastit. No nic, sdílejte tohleto video, dejte odběr, like, budu za to obrovský moc rád, přijďte za náma live na stream na Twitch a čekněte mi kofi. Alfa, musíš klesat s hlasem, OK? Mám, máte mě rádi? Toto nejde položit otázku bez, bez toho, že bys použil stoupající přízvuk, stoupající intonaci. Máte mě rádi? Jestli jo, tak vás tady uvidím. OK. Ciao. Ciao. Nebo tak nějak. Prostě buďte v pohodě. Ciao.